Ahoj, já jsem Maki a vítám se do očí Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po delší době zase Escape. Hurá, konečně, těšila jsem se. A máme tady Escape, očividně ze školy a jsou tam asi jako ty postavy z Five Nights at Freddy's. Teda aspoň to tak vypadá. Přímo ty postavy ne, ale je to dělaný jako, že v těch školách vyučujou ty animatronici, no. No prostě vypadá to dost podobně, jo, co si budem. Tahle ta ženská je celkem děsivá, co si budem. Červený oči by asi nikdo nechtěl. Já dám hned play. A ona je i tady. To je dobrý. Teda jako docela musím říct, že tam je tam úplně hrozně slyšet, jak tam si hraje ty kráso. Jo, kdybyste slyšeli míček, tak je to Mia. Jo, bohužel. Tak ne míček, už má totiž slona, už ho nemá. Ten mi ho vzala, mi tady neštěká. Teda neštěká, nepíská. No jinak, my půjdeme asi těmhle těma dveřma. Buď, anebo já mám takový dojem, že možná tak tady musíme udělat nějaký jo, alarm. Tady je, jo. Oh, počkej, jo, ona zkratovala, čuž na ní. Jej, a teďka po nás půjde. Tak to je scary teda na jednu stranu. Teďka by bylo hustý, kdyby najednou vyjela z těch dveří. Počkej, co se děje? Kam mám jít? Nevím, ale... Co je? Okej. Že bych tady zeřvala, fakt jsem se lekla. Počkej, mi se zatím nic nestalo, já nevím, co se děje. Já furt běžím. Mhm. Super. Je, už ji vidím, no jo. Ona už jde zase za mnou. Divnej zvuk, teda ti řeknu, to je hnusný. No já jsem právě zahla a ona tam byla. Jaj, no dobře, no, tak tím pádem musíme najít jako správnou cestu, chápu to jo, dobře? No je prostě labirint teďko. No super, tak mě zase zabije, teď já se už neleknu, předtím to fakt bylo děsivý. Ale to jak makina zařvala, to bylo docela fakt jako, ty no. Vogo. To bylo velmi zajímavé. Ona jde už za mnou, ona je blbý, že teda zkusím tady ještě, ještě pak jinudy, ale tady musím jít pak teda doleva a rovně. Ty už já to našel. Zrovna jsem teďko šel za tebou a ty jsi najednou despavnula, no. Ne, našel no, počkej, jsem to. Vidím tě. Šipka, jsou tam šipky. Aha, tady je. A mám to. Jo, vidím nějaký šipku a ona jde furt za mnou, já ji slyším. Jo. Ty vogo. Jsem tam dobrý. Takhle jsem se dlouho už nelekla. No nic. Zvlášť, když makina koukala teďko na nějaký hororový seriál, vidíte? Ty vogo, jo, no. Ale máme tady zase nějaký... nevím, čemu bych to přirovnal. No, jo, ale trošku to zase tak vypadá, no. A nějaký laser a zase dolů. Ty, já normálně čekám, kdy zase tady vyleze. Ježišmarja, Tak Maki trochu se jsem se napíchla. Rozpadla. Napíchla jsem se. Ano, rozpadla se napíchnutí. Ano. Ježišmarja, ono to padá. To jsi mi neřek. No, neřek, no, já naschvál. Dobrý. Dobrý. Pomalu. Okej. Okay. Jo, dobrý, už jsem čekala, že bude tady normálně na, za té straně, jako na té straně, chápeme se. Ježišma, a toho to máš projít. Dobrý. Pozor, tam jedna chybí, dobrý. Jo, fakt, ne. Ne, počkej, ne, tělocvik nechci. Do dveří tamhle, jo, musíme jít. Tam. Okej, takže, jo, rovně. Očekávám, když se zhasne. Aha. Ty vogo. Jakže to máme podělat? Není dobrý, takže musíš přímo do těch dveří, musíš nějak oběhnout. Skáču. To ti myslím, že Maki nepomůže, když budeš skákat. Proč ona nezadává? Jo, furt! Oh, můj bože, tak to je pěkně blbý escape. Dobrý, já to stíhám. Záchody a rychle do toalety, nebo tam do nějakého... Do toalety. Konťáku. Prostě jdeš dolů, no. Nice, dobrý. Ty jsi to dala? Ne, já jsem zase uhla blbě, ty vole, tam je doprava a ne doleva. Ty fucka, fuj. No, nevadí. Já nevím, jaký utíc, já jsem takový lito. Teďka doprava, jo? Teďka už vím, že je doprava. Já mám má na záchody. Nechci ji vidět, že nekoukám za sebe. Kam teď? Tam. Jsem tam! Dobrý. Dobrý. No, jinak koukni, když se otočíš, co máš tady? Ne. Co tam mám? No. Balonek. Pennywise. Možná, ne? Já nevím. To je ten balonek, že to znázorňuje toho Pennywise. Maky hned první. Dobrý. Dobrý, no. Je to moc vysoko.
Nesmí se dotknout ani trubek, to je taky dobrý. Dobře. Mám to. Dobrý. Tam teď. Jo, tady. Se po zrzavých trubkách, ty asi by je měli vyměnit za chvíli. Takový no, to i mi, budem, jo? Je mi trošku nesympatický, že to nevidím. Nebo jakože je tady tma, jakože fakt tma. Fakt máš tmu? Já to teda vidím docela dobře. Oh, tak já bych chtěla teda větší světlo. Ale jako chápu, že většinou k trubkám se světlo nedává, jo, ale... Nedává, no. Je, ne. Ne, už zase. Počkej, pej, máš se bát nějaký kachničky? Počkej, co se sakra stane? Beware the duck. Máš skočit tady dolů? Tak počkej, skočím dolů, jo. Je. Slyšíš kachnu? Ne. Jo. Už jde za mnou! Už jde za mnou! Za mnou ještě ne? No za mnou jde. Já jdu za Vendou. Jo, už za mnou jde. Ježíš, pára, tam má ale zuby. No, tady jsou dveře, tady, rychle dovnitř. Jelej, bles tam! Tak tam, dobrý. Ježišmarja. Tak teďka jsem tě slyšela z té druhé místnosti. Prostě to nešlo. Protože tady nahoře se zase zapíná. Pozor, hele. A... Jo, to asi ty jsi minul snad nevšim, nebo něco takového. Mám takový dojem, že jo, no. Dobrý, cajk. Tak smeťko, teda evidentně tady máme boiler nějaký. Aha. Otevřeme si dveře, ale no jsme zase zpátky ve škole, je. Ne, jsem učitelka. Ani učitelko, já jsem zlobil. Ty vogo, takovouhle učitelku bych fakt nechtěla. Já si myslím, že ani vy. No to ne, no. Ale můžeme jít teda nahoru. Aha. Do prvního patra. Ježiš, má, vidíš to? Ježiš, to jsou zase obří medvědí pasti. Oh. Yep. Tak to jsem nečekal. Já radši skáču. Já už taky sice bych to asi prošla, ale radši skáču. Ne, prosím, ne, dobrý, prosím. Jdeme art class. Jdeme se učit malovat. Ježiš, to je divný. Čum na tu Monalízu. Ježiš Mária. Co je? Co se stalo? Nic. On tě, se tě dotklo, ta postavička? No, tak to je nechutný. Tak to je nechutný, ty kráso. Jsem možná ráda, že dneska to netočím s webkou. No já se ti vůbec nedivím. Rudá, až na prdeli. Dobrý. Kriste. A teďka mi normálně připomíná, jak jednou kluci říkali, že mě neslyšeli se nikdy leknout. Dneska jsem se lekla už třikrát. Dobrý, jdeme ven. Jo, prosím, už jsem nikdy. OK, jsme teda venku, máme tady samozřejmě zase laser, jako vždycky. Aha. Pojď, dobrý? Potíka. Dobrý? Je, já nemůžu skočit. Nevadí. Ale stane se, jo, nikdy prostě se nemůžete odlepit od země. Já to chápu. Díky bohu, že jsi nešel po těch sklech, protože to sklo se vysklilo. Dobře. No dobrá, tak teda jdeme teda dolů, a co teďko tady dole? Opět zase škola. Jdeme na kafe, jdeme do jídelny teďko. Ty vole, zase po nás půjde. Jídelna. Teďka se lekat ale nebudu, jo? Teďka se neleknu. A tady... No, ty kuchař! Pozor! Taky je robotický. No! Tak ty je fakt divnej. Ježíš Mara, ale ty nemůžeš potom růžím, tak to je pěkně... Já jsem si to ale myslel, že nemůžeš. Já taky, růžovém. Ale zkusila jsem to. Dobrý no, tak on mě už taky zabil. Teda taky řve úplně stejným způsobem jako ty učitelky i jako ty manekýny nebo co to bylo, no, to chceš. Jinak asi nejspíš stačí, když skočíš já nevím jak to říct, do toho kafe? To je, ne, běž pryč. Ne, tamhle jsou dveře. Aha, tak já do podveřích, no, v tom případě. Ježma, to jsou zvuky. Mami, prosím, jsem tam. No tak, dovol mi. Jsem tam, dobrý. Oh, aspoň první věc, která, nebo jo, vlastně on mě zabil. Tak nevadí, Ježiš, ale nelekla jsem se. Maky, my jdem plavat. Fuj. No tak to je nechutný. V tomhletom plavat, to teda jako nevím, jak bysme dali. Zvracím. Ale máš hezkou animaci plavání. Jo? Děláš normálně jako klasickýho kraula, já jsem jako čubička bez rukou. Jenom kopám. Jo, to vidím, no. Jak kopeš. OK. My jsme ve školním bazéně. No tak tady se většinou taky odehrávají všechny, že jo, hnusy. Horory, většinou.
Tam ty dveře nešly, co tyhle? Asi, jo, tyhle jdou. Jaj, počkej, co je to tady? Ne, tady zase něco půjde. Do autobusu! Mám jít do autobusu, rychle! Kde se objeví učitelka? Prosím, ne. Jo, tady. Ne, je tady učitelka! Ježiška, tady! Autobus, autobus. I ten, i tam je i ten kuchař. Proč ty jsi zmizel? No, umřel jsem. A oni jsou dveře z druhé strany. No. Ten autobus musíš obejít. No, takže nejdřív, že učitelka, kachnička, kuchař, prostě všichni jdou po tobě kompletně, no. To chceš. To je prostě skvělý. Kachna má fakt divný zuby. Jako vím, že kachna má zuby, jo, jo, ale ne. Já už jsem byl u vstupu. Mám to! To si děláš legraci, ne? Oh, tak to je humáč. Jeď, autobus, jeď! Dobrý. Pápa. Kouzelný autobus? Jo, trošku asi jo, nikdo tam neseděl, ale dobrý. Ale odjíždím ze školy. To byl spíš jo. Jak tábor pro takový ty neposlušný, ne, neposlušný děti, takže děti, buďte hodný. Jinak vás maminka pošle do školy. Přesně, teďka mani čekám, kdy ten autobus třeba narazí, jo, nebo tak, že furt jedu. Do hajzlu, já jsem vlezl do autobusu a ona mě chytla. Jaj, ne, dobrý, jsem na konci. Já to není fér. Nebo takový ten očistný tábor, to trochu vypadá. Převýchova, ano. Bože. No tak, prosím. Tady máme youtubery. Pust mě do autobusu. A kachničku, jdeme si zajít v kachničku. Já vždycky vlezu do autobusu a vždycky mi tam na mě vyskočí. A to je taky dobrý. Co to je tohle? Dobrý, jsem tam, Maki, už jsem v autobusu. Super, v pohodě, konečně. Tady čekám na děsivým dětským hřišti. Až tak. Jo, fakt je takový děsivý. Kachnička se tady furt klepe, když tam někdo na ní nesedí. Když má teda fakt, tak i ten autobus sám o sobě takový divný, já bych očekával, že ještě... Já ti zamávám. Ještě z toho autobusu, že na tebe někdo vyskočí. Jo, já právě jsem čekala taky, že třeba před tebou a že se vykolíš nebo něco takového, to by bylo taky dobrý. Ne, to by nebylo dobrý. Jo, Venda jede ve neviditelném busu. Jeeeeee, jsem tady. Tak jsme to zvládli, sice to bylo obtížné, co si budem. To teda. Bože. Pojď, Maki, budeme se točit. To je dobrý, já tady zůstanu. Zvládli jsme to, sice jsem se třikrát lekla jako prase, ale nevadím. Doufám, že se vám ty lekance líbily, mě totiž ne. Takže asi tak, my se vidíme u další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.